Přátelé, film Stodolovi už běží v kinech a proto přišel nejvyšší čas na druhý díl naší minisérie o tomto nechválně známém manželském páru. Pro ty, co neviděli první díl, není nic jednoduššího, než kliknout do popisku videa a podívat se na něj a dostat se tak do děje. V této minisérii se zabýváme nejen řáděním Stodolových, ale hlavně přibližujeme naprosto neuvěřitelné selhání policie při vyšetřování tohoto případu. No každopádně nebudu to zdržovat, ordně se usaďte a pojďme na nové video na kanále Top Témata, u kterého vás vítá Lukáš. Zatímco první tři mordy proběhly v poměrně rychlém sledu na podzim roku 2001, následně si manželé dali od svého řádění delší pauzu. Zmizení z Kohoutilové bylo nahlášeno jejím zetěm 5. prosince 2001, přičemž tělo bylo nalezeno na zahradě domku, kde bydlela, až 4. května 2002. V tomto období se Stodolovi drželi zpátky, protože se báli odhalení a navíc uloupili na jejich poměry poměrně velkou sumu peněz, která jim nějakou dobu vystačila. Vzhledem k rozhazovačené povaze Dany byl ale pár v polovině roku 2002 na suchu. A jelikož jim první tři vraždy prošly, a to hlavně díky liknavosti policie, začali sbírat odvahu k dalšímu přepadení. Hlavním motorem byla opět Dana, které vidina snadného zisku a žití si nad poměry bez práce nedala spát. Přesvědčit ji svého manžela ale nedalo moc práce, protože to byla ona, kdo v jejich vztahu tahal za delší konec provazu. A Jaroslav byl spíš ten druhý, který se podřizoval její vůli. Zkrátka to byl podpantoflák. Stodolovi si nakonec vyhlédli postarší manželský pár v obci Měchonice. Manželé Marie a Antonín Královi žili v malém domku na pokraji obce. Modus operandi se tady od předchozích případů poprvé lišil. Tentokrát nevnikli do domku tajně, ale zdánlivě náhodně požádali Antonína Krále pracujícího na zahradě o vodu. Když otevřel branku, zatlačili ho do domu a tam ho i s jeho ženou Marií svázali nalezenými šátky a hadry a každého odvedli do jiné místnosti a nutili je prozradit, kde schovávají peníze. Marie Králová z obavy o život svého manžela vrahům prozradila skrýš, kde měla ukrytou částku 10 000 korun. Pak Stodolová dala svému manželovi pokyn hlavou, aby všemu udělal konec. Stodola v ložnici uřízl kabel od lampičky, zezadu přistoupil ke svázanému a na židli sedícímu Antonínu Královi a chladnokrevně ho uškrtil. Stejným způsobem připravil o život i Marii Královou. Po činu si vraždící pár opět sedl v kuchyni ke stolu a kouřil v klidu cigarety. Z domku pak vrahové odcizili 5 videokazet, videorekordér, mobilní telefon, elektrický holící strojek a další věci v celkové hodnotě 6400 korun. Ano, je to neuvěřitelné, ale kvůli těmto směšným penězům museli oba důchodci zemřít. Před odchodem z domku zbavili své oběti pout a vše naaranžovali tak, aby vznikl dojem, že manželé spáchali sebevraždu. Jaroslav Stodola pak v kuchyni otevřel všechny kohoutky z poráku a nechal unikat plyn. Vnímaví sousedé, kteří viděli pobíhat po zahradě králíka, volali na manžele, aby si ho odchytili. Protože ale na jejich volání žádný z manželů nereagoval, kontaktovali zetě seniorů. Ten ještě týden ve 21.30 přivolal policii. Přivolaný lékař na místě konstatoval smrt obou manželů a jako příčinu smrti uvedl otravu plynem. Manželé totiž používali k vaření 10-kilové propambutanové láhve. Vzhledem k tomu, že smrt manželů mohla být dle policie způsobená také neodbornou instalací plynového sporáku, byly druhý den zahájeny úkony trestního řízení ve věci podezření z trestného činu ublížení na zdraví z nedbalosti a policejní komisař nařídil soudní pitvu a současně si vyžádal posudek znalců pro plynová zařízení. Do tohoto okamžiku se policejnímu postupu nedá nic moc vytknout a lze ho považovat za standardní. To, co ale následovalo, už nikoliv. Při pitvě totiž znalci v obou případech nezjistili žádná poranění ani známky jakéhokoliv násilí, které by se mohly podílet na jejich smrti nebo dokonce být jejich příčinou. Přitom museli být v krční krajině obou zavražděných patrny stopy po škrcení kabelem. Navíc téměř 2 metry vysoký Stodola vyvíjel při škrcení takovou sílu, že zbránící se obětí upadl na zem. Taková vyvinutá síla musela zcela nepochybně zanechat viditelné stopy. Jako akutní příčinu smrti znalci uvedli akutní selhání srdeční činnosti a otok mozkové tkáně v důsledku zadušení v prostředí s výrazným nedostatkem kyslíku. Tuhle verzi o sebevraždě otravou plynem přitom jasně zpochybňoval i posudek znalců pro plynová zařízení. Znalci totiž vypočítali, že pokud by byla 10-kilová láhev plná, uvolnilo by se po otevření všech hořáků z poráku celkem 4583 metrů krychlových plynné směsi. Navíc
je plyn těžší než vzduch a znalci v této souvislosti považovali za téměř nemožné, aby se nedýchatelná atmosféra vytvořila v ložnici, kde byl nalezen Antonín Král, v kuchyni, kde byla nalezena Marie Králová a ve spojovací chodbě mezi ložnicí a kuchyní, kde byla plynová láhev. Závada na instalaci plynového zařízení byla také jasně vyloučena. Naprosto nepochopitelné je i to, že policisté nevěnovali žádnou pozornost tomu, zda z domku zmizely nějaké věci, i když byl pod televizí zcela viditelně chybějící videorekorder, po kterém jen zůstalo nezaprášené místo obdélníkového tvaru a odpojené kabely z televize. Za podezřelou skutečnost se vždy považuje i nález nedopalku cigaret, zvláště když jsou oběti známí jako zapřísáhlí nekuřáci, což se dá snadno zjistit výslechem sousedů. V tomto případě byly při prohledání domu sice 3 kusy nedopalku zajištěny, ale už nebyly odeslány k expertizám. Přes všechny tyto skutečnosti byl případ 31. prosince 2002 odložen s tím, že se nejedná o podezření z trestného činu. Pro Stodolovou byla tato loupež obrovským zklamáním, a tak 15 dnů od vraždy manželů Králových, tedy 15. září 2002, vraždila tentokrát sama, a to v Kardašově Řečici. Den předtím Dana Stodolová zcela náhodně vystoupila z vlaku v železniční stanici Jindřichův Hradec a ptala se náhodných občanů po možnosti ubytování v soukromí. Byla jí doporučena právě Kardašova Řečice, kde se dostala k vilce 78-leté paní Čondlové, která pronajímala pokoje turistům ke krátkodobým pobytům. Stodolová jí vyprávěla vymyšlený příběh o tom, že při povodních v Praze přišla o byt a v Kardašově Řečici se má setkat se svou sestrou, ke které má jít bydlet. Tímto příběhem vyvolala u jinak velmi nedůvěřivé paní takový soucit, protože solidarita lidí v době povodní v roce 2002 byla opravdu veliká, že jí před několika sousedy dokonce označila za chudinku z Prahy. Brzy ale měla zjistit, jak hluboce se mýlila. Když se druhý den paní Čondlová vrátila z nákupů, přistihla Danu Stodolovou, jak prohledává její byt a osobní věci. Stodolová ji okamžitě napadla, svázala jí ruce a nohy, posadila na židli a škrcením páskem ji nutila k vyzrazení ukrytu peněz nebo ceností. Oběť ale odmítla vyzradit místo, kde má uložené peníze, a tak se jí Stodolová rozhodla usmrtit. Nejdříve jí ústa ucpala roubíkem, pak dvakrát udeřila dřevěným válečkem do hlavy a nakonec ji 4x bodla do hrudníku nožem o délce čepele 21 cm. Následně Stodolová prohledala dům a našla pouhých 20 000 korun. Pak se svou obětí cynicky přespala pod jednou střechou a druhý den časně ráno odjela stopem do Jindřichova Hradce a dále pak do obce Brněnec za svým manželem, kterému však nic neřekla. Policie tentokrát od počátku pracovala s verzí vraždy a podařilo se jí získat od svědků popis Dany Stodolové, na jeho základě byl pak vypracován identikit. Případ byl také odvysílán v České televizi v pořadu Na stopě se žádostí o podání informací k podezřelé ženě, ale opět bez úspěchu. Manželé Stodolovi pak spolu zaútočili až 28. října 2002, a to opět ve Slavošově. Po Stanislavu Šandovi a Růženě z Kohoutilové byl jejich obětí další soused od naproti, 81-letý Josef Malina, a který o sobě veřejně prohlašoval, že má našetřenou velkou částku peněz. Zmizení seniora nahlásil 2 dny po vraždě starosta obce. Zdálo se mu totiž podivné, že starý pán na jeho opakované klepání na dveře a okna nereaguje. Přivolaná policie nakonec našla Josefa Malinu bez známek života na půdě domu. Měl kolem krku smyčku z telefonního kabelu a z nosu a úst mu vytékala krev. U jeho nohou ležela převrácená stolička. Přivolaný lékař rychlé záchranné služby při ohledání těla konstatoval smrt zadušením. Žádné stopy násilí nezjistil a cizí účast na smrti Josefa Maliny vyloučil a nařídil zdravotní pitvu. Pitva byla prováděna na oddělení soudního lékařství ve fakultní nemocnici na Bulovce. Když pitvající lékař zjistil na těle mrtvoly celkem 11 stop svědčících o tom, že proti tělu bylo vedeno násilí cizí osobou, telefonicky o této skutečnosti vyrozuměl okresní ředitelství policie České republiky v Kutné Hoře. Bylo mu však sděleno, že zemřelý spáchal sebevraždu oběšením, následně se škrtidlo přetrhlo a tělo upadlo na podlahu. Protože pitvající lékař neznal situaci na místě činu a od policie dostal informaci, že případ je vyšetřován jako jasná sebevražda, uzavřel případ jako udušení s oběšením, přičemž do pitevního protokolu uvedl, že popsaná atypická poranění vznikla pravděpodobně při pádu těla na zem. Případ byl 30. prosince 2002 uzavřen jako sebevražda oběšením. Teprve později bylo prokázáno, že Jaroslav Stodola několikrát udeřil Malinu do hlavy a bezvládné tělo vynesl na půdu. Tam mu ovázal kabelem krk a pokusil se ho vytáhnout na trám. Kabel se však přetrhl a tělo upadlo na podlahu. Bylo známo, že starý pán nosil brýle s čočkami o 12 dioptrích a sotva by byl schopen bez brýlí vylézt po strmých schodech, udělat z kabelu smyčku, uvázat si ji kolem krku a spáchat sebevraždu. Ke všemu se silné brýle našly v kuchyni na stole.
Poslední, ale bohužel co do počtu napadených osob největší vražedný útok, spáchali Stodolovi 2. prosince 2002 v Brněnci na Svitavsku. Jejich vražedné řádění nepřežili sestry Dagmar Weissová, které bylo 62 let, a 52-letá Helena Cerháková. Jako zázrakem přežila jejich matka 92-letá Božena Cerháková. V tu dobu žili manželé Stodolovi na ubytovně v Brněnci, přibližně 50 metrů od domu, kde ženy bydlely. Stodolovi se totiž dozvěděli, že Helena Cerháková měla v úmyslu koupit dům, ve kterém sestry s matkou společně obývaly jeden z bytů. A proto předpokládali, že v bytě najdou peníze. Do bytu se Stodola dostal horním větracím okénkem vstupní dveří. První uškrtil Dagmar Weissovou šátkem, pak se vrhl na nejstarší ženu, povalil ji na postel, polštářem zakryl hlavu a celou svou váhou ji zalehl. Když se přestala hýbat, pustil se vření. Se svou ženou se domluvil tak, že vše naaranžují jako vražedný souboj dvou sester, při kterém zahynula i jejich matka. Proto společně odvedli Helenu Cerhákovou do koupelny, přikázali ji vlézt do vany, kterou Stodola začal napouštět. V tu chvíli se ale Helena začala v zoufalství bránit, ale Stodola ji chytil za krk a škrtil tak dlouho, až zůstala nehybně ležet. Pak Stodolová přinesla nůž a Stodola ji pořezal na zápěstí tak, jako by šlo o sebevraždu podřezáním žil. Poté místočinu opustili s 10 000 korunami a 3 vkladními knížkami, z kterých ještě týžden v Kutné Hoře vybrali necelých 40 000 korun. Z nesouvislé řeči 92-leté Boženy Cerhákové, která byla ihned po nahlášení případu převezena do nemocnice, policisté pod vedením zkušeného kriminalisty zjistili, že účastníkem na tragédii žen by mohl být několikrát trestaný Jaroslav Stodola, bydlící v nedaleké ubytovně zvané Kolářův dům. Když ho kriminalisté navštívili a dali mu pár banálních otázek, byl Stodola zjevně překvapený a před policisty vyslovil ve stresu domněnku, že ženy byly pravděpodobně zavražděny. Stodola se od toho dne začal chovat podivněji a podivněji. Den po rozhovoru s kriminalisty napadl ve značně podroušeném stavu v práci svého mistra. V dalších dnech napadl policisty, kteří prováděli ohledání koryta říčky nedaleko místa činu. On sám později uvedl, že byl v tuto dobu ve špatném psychickém stavu. A protože postupně sílily důkazy proti Jaroslavu Stodolovi, podal policejní rada krajskému zastupitelství v Hradci Králové návrh na vydání souhlasu s jeho zadržením, jenže tato žádost byla opět nepochopitelně zamítnuta. 9. den po vražedném útoku v Brněnci se pokusil Jaroslav Stodola o sebevraždu a spolikal přes 200 kusů různých tablet. V hlubokém bezvědomí byl převezen do nemocnice ve Svitavách. Lékaři našli v jeho krvi sedativa, hypnotika a antidepresiva v hladinách, které bylo možno považovat za smrtelné. Přesto se uzdravil. Jak později Stodola přiznal, nemohl už dál a bál se prozrazení. Na lécích, které požil v sebevražedném úmyslu, byla závislá jeho manželka a proto se k ním snadno dostal. Zvrat nastal až 3. února 2003. Před osamělým domkem mezi obcemi Dolní Pohleď a Horka předstírala Dana Stodolová bezvědomí a sesunula se k zemi. Jaroslav Stodola požádal majitele domku 78-letého Josefa Peroutku o vodu s vysvětlením, že se jeho manželce udělalo nevolno, protože je v jiném stavu. Jakmile nic netušící Josef Peroutka vodu přinesl, vytáhl Stodola nůž a donutil seniora vlézt do baráku. Následně společně s manželkou chtěli začít prohledávat domek. Jenže ducha přítomný Peroutka je upozornil na to, že brzy se vrátí jeho syn. Stodolovi spanikařili a zamkli seniora ve sklepě a ve spěchu odcizili pouze nějaké sladkosti a mobilní telefon a dům rychle opustili. Při odchodu potkali policistu, který Jaroslava Stodolu už dříve vyšetřoval v souvislosti se sérií podezřelých úmrtí seniorů ve Slavošově a okolí. Policista věděl, že se dlouhodobě zdržovali na ubytovně v Brněnci a proto se jich zeptal, proč přijeli. Ale nedostalo se mu uspokojivé odpovědi. Když se Josef Peroutka své pomocí dostal ze sklepa a telefonicky ohlásil loupež, které se měl dopustit vysoký muž a mladá žena, vzpomněl si tento policista na své setkání se Stodolovými nedaleko místa činu a ti byli zadrženi. Klec spadla. Po různých kompetenčních sporech, protože vražední rádius manželů Stodolových zahrnoval 3 kraje, byl případ nakonec přidělen vyšetřovateli Východočeského kraje, který na základě všech informací začal jako první podezírat Jaroslava Stodolu z účasti na vraždách starých žen v Brněnci. Na základě důkazů byl hned druhý den po zadržení obviněn z dvojnásobné vraždy. Tým zkušených kriminalistů a vyšetřovatelů pak vhodným taktickým způsobem docílil spontánního přiznání Jaroslava Stodoly ke všem spáchaným vraždám. Rekonstrukcemi, prověrkami výpovědí a dalšími kriminalistickými úkony a metodami byla vina Jaroslava Stodoly a jeho ženy Dany objektivně potvrzena. Na základě rozkazu tehdejšího policejního prezidenta Jiřího Koláře byla zkušenými kriminalisty prověřena nejen všechna podezřelá úmrtí, ale byla přijata taková opatření, aby se podobným případům zabránilo v budoucnosti.
Dne 26. dubna 2004 byli oba manželé krajským soudem v Hradci Králové odsouzeni k doživotnímu vězení. Tento trest nezměnil ani žádný odvolací soud. Případ manželů Stodolových je nesporně černou kapitolou naší kriminalistiky, pod kterou se podepsala nejen nezkušenost mladých policistů a lékařů na místech činů, kde došlo ke smrti člověka, ale i zcela rutinní přístup k pitvám, které měly zjistit pravou příčinu smrti. Téměř ve všech případech se automaticky vycházelo z verze, že jde o sebevraždu nebo náhlé úmrtí. Všechny oběti sice trpěly zdravotními problémy a samotný vražedný pár také místo činu upravoval tak, aby budil dojem sebevraždy, ale tím se selhání policie, liknavost a ignorance z jejich strany rozhodně nedá omluvit ani pochopit. Snad se nic podobného v budoucnu už nebude opakovat. Přátelé, jsme na konci videa. V kinech právě běží film o manželích Stodolových a já si ho určitě nenechám ujít. Napadlo mě, že bych potom mohl natočit video, kde srovnáme film a realitu. A jestli se tvůrcům povedlo zmotnit děsivost tohoto páru na plátně. Co si o tomto nápadu myslíte? Napište do komentářů. Každopádně díky za zhlédnutí tohoto videa. Jestli se vám líbilo, můžete ho odměnit lajkem, pokud si to nový, tak odběrem kanálu a taky můžete finančně přispět na další tvorbu kliknutím na srdíčko pod videem. Díky moc, mějte se dobře a těším se na vás u dalšího videa.